Džus lidi, já vás vítám při posledním díle Minecraftu. Joke, Planetcraftu. A tohle je opravdu konec s Planetcraftem, protože celý Planetcraft bych shrnul jako zklamání. No, protože celkově, jak se to tady prohlížím, tak ono vlastně moc jsme toho nenašli. Já jsem všechny věci tady povyhazoval do lávy a celkově prostě takhle to je asi takovej celý konec prostě celé této série, protože opravdu nic moc toho tady nebylo jako moc věci, co bych řekl, že byly úžasné. Dostali jsme se na hodně ostrůvků, udělali jsme plno věcí a já si myslím, že bychom poslední ostrůvek mohli prozkoumat, protože by to byla docela škoda, kdybychom nevzdali hold Planetcraftu. I když Planetcraft nebyl úplně bezva, tak jak jsem ho čekal, ale zaslouží si jako takovej konečnej prostě takovej hold, no tak díky Planetcrafte za všechno. Každopádně tady tohleto než rozkopu, tak se už začnu dusit. No jasně, už se dusím, úžasné. Všechno jsem povyhazoval a tohle má být takový úplně finální konec. Tak, já vyskočím nebo se začnu dusit. Celý Planetcraft, jako většinou to bylo takový zklamání, prostě celkově, že v truhlách nebylo nic. Byl tady celkově tak prd, jako bych to tak nehezky řekl. Ale já prostě se půjdu podívat na poslední ostrůvek. Taky ta neviditelná příšerka, to byla rybenka. A já když jsem tam rozkopával další bloky, protože mi přišlo zbytečné vám to ukazovat, tak tam byly jenom prostě samý rybenky a to bylo všechno. Trochu dia možná, ale jinak jako moc prd. Takže asi tak, řekl bych. Já se půjdu podívat tady na tohle kouličku, protože by mě zajímalo. Já se zapnu tu F1. Tak a já se tam půjdu podívat, protože přeci jenom jako i když Planetcraft mě zklamal a i když to ani pro vás nebylo takové, jak jsem doufal, že i pro mě bude, tak přeci jenom já to neskočím, já to neskočím. A tady tohle to je co? No, oznámení od serveru, bezva, multimine nějaký. Tak a teďka už to pěkně skočíme, teďka tam doskočím, tak. Tak. A tohle by mě zajímalo, jestli aspoň tady tohleto nebude zklamání, protože on ten Planetcraft celkově byl takový celý divnej. No, tak asi ještě. A i v posledním díle bude. Tady jako berec vlastně. Bezva. Tak. A já se dostanu tady někam nahoru. V čem má být smysl tohohle ostrova? To bude prázdné. Vlastně. Na co je mi takováhle truhla, když je prázdná? Vlastně celé to je takové prázdné, ten Planetcraft. Vlastně dobře, mám tady melouny, nějaké věci, ale strak je to všechno prázdný, takže je to na nic. A já bych to asi zakončil tak, že opravdu Planetcraft byl zklamání a to je asi tak celé. Každopádně, nechci, abyste si z toho dělali nějaké halo, že prostě končí Minecraft a podobně. Minecraft bude dál, ale já prostě už nebudu točit Planetcraft, protože celý mě zklamal. Takhle bych si to vysvětlil. Celý Planetcraft mě asi takhle zklamal. A já udělám díru do Voidu a to bude konec celé série. Propadnem se, spadnem a zemřem. A takovéhle bude asi zakončení pro celý díl Planetcraftu. Vlastně poslední a pro celý Planetcraft, který vůbec kdy byl. No a každopádně mám teďka v plánu vydat video z nějaké minihry. Taky se podívám na e-mail. Tak, to musí být epické, musí být konec, žádný chat. A mám v plánu se podívat na e-mail, protože jsem se dlouho nedíval, jestli mi nenapsali ze Survival Games, jak to chcou vyřešit. Protože opravdu ty lagy byly a věci hackerovský byly strašný. Tak a
Tohle to už je dřevo, takže to už by měl být asi takový nějaký konec. Tak. Zemři. O, tedy obsidian, to je zvláštní. Tak a my vlastně tady takhle asi nějak finálně zemřem. A bude to náš konec, asi tak přibližně. Takže já se loučím. Adios. Woo!